Ty sankce v tomto směru byly trestem za to, jak nelegální počínání východě Ukrajiny. A protože Rusko nebo narušilo žádným způsobem volby v té, řekněme, ukrajinskou vládu kontrolované části. Máme trošku Mendy. Ta ti nenechá nic, to je taková potvora. Zasahuje co z hlediska jeho zahraniční politiky vám si jako logické blokovat tu Dněstří. To znamená, že by ty ruské síly musely mnohem dále ještě do volby za, řekněme, ne západní Ukrajiny, ale směrem na západ Ukrajiny. Tak se ukázalo, že on tam ani by nenašel poměrně silnou podporu ve společnosti a že by bylo velmi to jsou opravdu, řekněme, ty limity té ruské záležitost, navíc mu může přinést. A teď vleze Mikulášovi do talíře. Vodičku. Já se nemůžu nějak zrovna. Jak to máte odpolední? Ráno odpolední. No vidíte to, ale jako to dalo za to, protože ta 12. a my že dneska končíme, protože jdu do práce až ve středu všichni. Tak chceme dneska prostě skončit, tak včera jsem si dělala 2 hodiny navíc, protože ta hodina, víš. No pak už do ty páky něco prostě pak můžu to jedno, ale můžu se přinutít a už je to už máme rozhodnutí východu. Že už je to znát a už mi čeká, že ráno kolem Láby a kolem vidí hezky v letě, už je vidět ráno stále ve svítí slunce, tak je to takový příjemný. A teď chodí po těch stakovce a ty auta je vidět, že už tady nápisečky. Tě míru úplně to s tebou takhle zacouval, prostě jim to je. A vy máte kolik 2 roky? Teďko, příští rok. Když mám obavy, kolik budu brát, To bude hrabat. Tak to víte, že budete brát hovno. prosím? To víte, že budete brát hovno. Tak to To to, no, tak dělí. no, to bych nevěděl. No, ale to už se jako... No, to už dneska ne, dneska to dávají kterou něco. Ten kluk, co tam přijde naše do důchodu, právě na to máte znamená, že jsem za 5 000. Ale ještě starou... No, právě, no. Ale teď to dělají ponovo. Tady může se ještě stát, že vy vám ještě přeji 3 roky ponovo. Ale jak to tu nestraš, říkávali, že budeme jako horníci ty skupině, jako to mi dalo vězet. To říkám, nechavej vodu v umyvadle. Tam nikoho nic nezajímá, to jako nechceš, nemusíš, to je taková... Ale teď to filmuj. On normálně žere tlapičkou. Taky jsem říkal, že to taky řekne, jdu do práce a tam, jo, je to třeba udělat, taky, jestli si zítra nemusí, jako. Tak můžete chodit na to hlídání a říkat... Koukej, jak se šmaňuje. Ale jako spíš jako mě naučila to mě to, že já by se doma uplou, jako... Ale utlou